Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Kalfař. Já jsem chtěl říct Erikovi, nám na konci zaspíváte, že jo? Ano. To jsme domluveni. Jiří Kalfář, modní návrhář, nebo jak bych to měl říct? Přesně tak. Přesně tak. Původně jste byl tanečník. Původně tanečník. Tanečník. Pak? Model, chvilku. Model. No, ale to byla taková mezi. To jsem chtěl být já. A za mě to nebylo, jednak my měli tady dvě hadry, takže... A ty se nepředváděli, bo ty byla rvačka, když vůbec byli, ale... Říkal jsem si, že model, to bych, že bych to mohl dělat, to znamená prostě předvádět ty šaty na molu. No, já jsem nedělal moc molu, já jsem docela krátkej, tak já jsem, mě spíš fotili. Jo, vlastně já zapomněl, že já můžu být model jenom na focení. Čili je model na focení, pak je model, co chodí. Tak, no, v dnešní době už jsou v obojí, takový ty... No, co jako vrchol modela? No takový ty, co chodí, takový ty vrcholní přehlídky. Jo. Já jsem se nikdy nedostal. Tak. Já vím, ale takový, jako, že by chodil ty slavný nějaký... No, taky ty Dior, Chanel, když se vás bere někdo stěl. Vlastně je to daný tou značkou. Přesně tak. Jo. A mám Bandyho, no, tady. Taky dobrý. To zatím nedělá vůbec, myslím. No já se ho zeptám, kdy bude nějaká taky přehlídka. A když jste dělal zkoušky na modela, no, tak ty jenom přijdete a ukážete se. Tak, no, přesně tak. Jako vlezete tam a řeknou ne, nebo... No, oni vás vyfotěj, slíknete se, vyfotěj vás. Jako úplně pak se slíknete? Vás... Prosím? Úplně se slíknete? No, tak jakože aspoň vršek, že jo? No, tak to je jasný, jako, ale... Vršek končí kde? Vršek končí... Vršek končí kalhotama. Tadyhle. Ano. A proč? Jako, jo, takhle, že když budete předvádět tílko, tak aby tam něco nevyhřezlo někde, jo. No. Aha. No a tak nemusí být každý osvalený, tak já bych mohl být... Ne, jakoby, já myslím, že ono se to teďkon strašně, upřímně, jak fakt teďkon se to strašně mění a třeba ten trend té diversity toho... No. Tý odlišnosti. Že, přesně tak, já třeba na své přehlídky, já miluji diversitu, takže já buknu... Rozličnost, jako. Ano. Ano. Takže já buku jakýkoliv věkový rozmezí i různý postavy. Dřív to bylo, že prostě to bylo... A nejstarší model je jak starý? nejstarší model... já nevím. My jsme teď předváděli jenom ženskou kolekci teda, takže... A oni ty starý ženy taky předvádějí, ne? No mě teď... Oni předvádějí hlavně zimu a podzim teda. No to mě někdo říká. Mě to někdo říkal z vašeho oboru, že ty starší ženy klidně, tak až je spíš podzim a zimu, no. Ne. Kabáty a takový. Ne, ale vy byste se, upřímně za zkušenosti v dnešní době se nedá zaplatit. My jsme, mě teďkon v New Yorku, děkuji. Tak kravzináda. V New Yorku mi vlastně, na New Yorkském Fashion Weeku mi teďkon otvírala přehlídku Pavlína Pořízková. Mhm. A byl to... Já znám Pavlínu. Já jsem se fotil s nějakýma modelkama, tak... Právě, a byl to jako neuvěřitelný moment, protože taková ta zkušenost, taková ta aura, co z té ženy vyjde, no, ale se mě to taky... nedá nějakým způsobem zaplatit, nějakým způsobem tohle. A při focení se mě to jde taky. A já, když se fotím s těma krasavicema, tak my děláme takový sendvič, jako. Takový jako různý druhy krásy. Mám fotky s nejkrásnějšíma modelkama českýma. No však. No, a nemluvím o tom. Nechávám to bejt. No dobře, a tak... Vy ale navrhujete, tady vidíme zrovna, že jo, Jiří Kalfař, no. A vy teda navrhnete celý to oblečení? Já navrhnu celou tu kolekci, přesně celou tak. Celou tu kolekci. Tohle je vlastně New Yorkský Fashion Week. Tam na tom Fashion Weeku je plno těch přehlídek, že jo? Já myslím, že to vychází na nějakých 400 cca. 400 přehlídek? A za ten týden vlastně, on je to ten week. No, jakože, takže... Dobře, a teď, když má třeba tenhle model, tak to je jenom jeden tenhle model. Na tu přehlídku? Ne, kdybych řekl, já tohle beru. No, vy to můžete říct, ale až za půl roku. My v podstatě... Já tam budu jako kretén, ale... A vy mě pak řeknete, že mi to dáte na zimu, nebo... Nebo tohle je podzim zima. Technicky tohle je kolekce podzim zima. Tohle je podzim zima? Jsou dost mladý na podzim zima.
Tohle je Linda Vojtová. Uznám taky, no. Ne, ne. S tou jsem se taky fotil. Ano, ano. V podstatě tak, jak to funguje, tak já tu kolekci... To jsou moje holky, vlastně. Já tu kolekci musím ukázat půl roku dopředu. No. Tak, aby potom, když o to bude zájem ze strany nákupčích, abych já měl čas na to tu vyprodukovat v určitých počtech. Ono se předpokládá, že tohle je ukázka toho, co by mohlo být. Přesně tak. Do půl roku. Tohle prostě předvedu těm nákupčím, editorům, ano. Celebritám a oni si pak nadiktují, co budou chtít. Já mám půl roku na to vytvořit. Vytvořit a dodat. A pak to jde na prodej. A sobě taky navrhnete něco? Sobě navrhnu takový ty věci, co potřebuju, kabát většinou. No? No, ale svoje kolekce moc nenosím. Tak proč si to navrhujete, když to nenosíte? No, protože... Já si beru cokoliv mě dají bez toho, než bych si to navrhnul, tak když mi to dají. Ne, já vždycky na to koukám, taky to... Něco jako, když byste byl režisér, no. Tak až na pár výjimek, jako Woody Allen nebo něco takového, tak se taky neobsadíte do svého filmu. A to když já něco vytvářím, tak to vlastně vytvářím pro někoho jiného. Ne, no to nějakou... chápu, mě zajímalo, jestli si neřeknete, než bych to někde scháněl, já si to nechám udělat tady Woody Allenovi. Kabát třeba, no tak máte no, tak někde... Tak ten mi dělá moje Krejčová. No, to jsem chtěl vidět, Ale ten já si udělám tak, jak já chci. Jak chcete. A boty třeba? Boty nedělám. Boty ne. Boty byl velký trend teďko, že jo? A ještě je? Boty? No. Jo, já myslím, že teďko je taková ta generace, co... No ne to... Ona si mi nějak říká, ale vůbec nevím jak. Taky ty jakoby... No ty jedou po botách, no a taky ty boty, ty stojí 30-40 tisíc, jo? No, ty já nemám. No já taky ne. Já na ně šetřím. Ne, tak mě to ale fascinuje, že to je tak důležitý prvek v oblečení dneska pro ty mladý, že oni se podle toho prohlíží. No, protože to je něco, co je vlastně na vás jinýho. Jinak víceméně, když se na to podíváte, pokud nemáte odvahu, tak vlastně jinak všichni vypadají víceméně stejně. CCA, černý džíny, bílý tričko, nějaký kabát nebo něco takového. No. A pak ty boty je takový... Odlišující. Ano, jo, víceméně. Tak myslíte, že... No, ale on je to divný nosit takovýhle boty, třeba je to nápadný. Tohle? No. Tak tohle jsou kecky. No já vím, no tak dobře, a tak vy je můžete mít tady, kdybych já měl tyhle kecky, jak to bude divný. Mm-mm. Ono by to mohlo vypadat, že jsem něco zapomněl někde. že jsem byl někde cvičit a nevím o tom, nebo tak. Něco pohodlný, já jsem se přišel pěšky. Jako rozumíte, tam je ten problém věkový, že od určitého momentu to nevypadá jako koncept, ale jako chyba. No to je. No. Takže člověk na to musí dávat bacha. No. Protože to, no, abych si mohl koupit takovýhle boty, že? A tak teda si ze vším, já jsem taky začal nosit sakáž teďko, no. A ukažte, co to máte. No, tak to není nic drahýho, ne? Ne, zaprvé to je sekáč. Je to sekáč? Je. Jo. Ne, já si myslím, že v dnešní době už máme takový přebytek všeho, že je fakt důležitý se na to nakupování, vyrábění a všechny takovýhle věci koukat s rozumem. Mm. Brát jenom fakt to, co potřebujeme a je zodpovědnost naše jako návrhářů nebo těch, co v tom biznisu fungují, tak aby to vytvářeli tak, aby to bylo co nejvíc sustainable, jak se to řekne česky. Aby to bylo co nejvíc příjemný k planetě, aby to vlastně nezničovalo. Jste tady kolegové. No, jakoby víte, co víte. Recyklace, upcyklace, nic nevyhazovat, všechno se dá zužitkovat, věci předělávat. Myslím, že máme samply, tyhle samply, kdyby se neprodali, tak já si zase vezmu zpátky a pak z nich udělám zase třeba, dejme tomu, za dvě sezóny, to úplně překombinuju. No ale já nic proti tomu, tak planetu musíme šetřit. Jenom mně přijde ta vaše snaha v kontextu třeba čínské hutí legrační. Jo, tak jakože když... No, protože to jako, je to stejný jako, nevím, jako mít dětský vláček a zkusit dodat na koleje, no. Že to taky vláka, jestli pojede, no. Pardon, ale je důležitý někde začít a já si myslím, že je už... No jo, ale tohle bych řekl, že spíš končíte, než začít. Ne, musíte to podporovat právě. Musíme všichni začít u sebe, ale bylo by to fajn. Ne, ještě větší hodnota než životní prostředí je svoboda. No, ale tu máte. To je nejdůležitější součást životního prostředí. To je úžasný, tak budeme všichni svobodní a za chvilku budeme žít v odpadkách, no. Ale nebudem, pokud nejsme prasata, to je nějaký váš problém, já ne. Víte, co je největší svoboda, ale? Ne. Mít čistou mysl. To nevím, jak kdy. A vědět, že vlastně to, co vy děláte... Mám pár lidí kolem sebe s čistou myslí, nevím, jestli je to. Tak vidět to, co vy vlastně děláte, nebo to, co vy produkujete, to, co vy kupujete, že to vlastně neublížil nikomu jinému. Ten lidský život má ještě jiný rozměr, takže já nemůžu ráno stát a myslet pořád na přírodu. Nebo na planetu, mě do toho vlítnou někdy jiný starosti. Do toho nikdy nevíte, kdo zazvoní, ona tam může být zubatá taky. Takže...
Já si myslím, že... Ale ta zubatá třídí určitě. Já myslím, ta třídí. Ta třídí. Ta třídí, ale nejsem tak, jak si... Jsem odpůrce toho dávat tomu tak vysokou prioritu, aby to ten život definovalo. No ale tak my jsme to ještě nedoprobrali. Jaký jsou teď ty trendy teda v rámci toho vývoje v módě? Ty poslední takový. Já myslím, že to je strašně individuální. Ale ty třeba ty šaty, tyhle, ty, co děláte, no, to byste měl dělat jenom z přírodní příze. No, tak třeba tyhle jsou většina toho, tak 70% toho je upcyclovanýho. Je to upcyclovaný? Recyclovanýho, přesně tak. Je to vzaný třeba z materiálu, který jsme vzali třeba... Máte o tom potvrzení o bezinfekčnosti? Jo, nenesu. Ne, na ten materiál, jestli to neleželo někde, kde je infekce. Ne, tak že? Máte, hele, podívejte, máte třeba Barrandov a ten je plnej všech takových látek, tak prostě stačí zajít, vzít si je a něco z nich udělat. Radši, než oni by je vyhodili, spálili a tak. Já vím, ale teďko v době spalniček bych dával bacha. No, to dost řádí. No ne, ale takže, ne, ale mě zajímá ten trend, jaký je. To znamená všechno, jako aby bylo... A myslím, že dneska je to hodně o člověku. Že to je fakt o tom, že pokud vy se cítíte dobře, tak no, pak jste trendy, pokud vypadáte dobře. Pak to já jsem trendy. Ano. Jste trendy? Já jsem od narození trendy. No. No a jak je to trvanlivý, ty šaty od vás třeba? Jak je trvanlivý? No jestli to vydrží 10-15 a když už to koupíme, tak... No, no mělo by. No. Mělo by. Já nevím, já to dělám 6 let, takže ještě nevím, to trvanlivost, ale... Reklamace nebyly zatím? Ty ještě nebyly nějak tak víceméně. A kdyby náhodou, tak teď se nám stalo, že... Zákaznice se objednala 3 stupně, protože nevěděla, která jí bude sednout. Až někam do Kanady. A na jedný jsme zapomněli udělat rozparek. Tak si stěžovala, že na tý největší jsme zapomněli udělat rozparek. Přitom ona si objednala 3 jenom proto, že věděla rovnou, že bude potřeba tu největší, přesně, ale doufala, tak, že ale, se narve do tý menší. Ale brala to tak, jako, že zrovna na to... zjistila žena, že se nevejde ani do tý velký, protože tam není rozparek. No. Jste měl poslat tepláky s tou gumou, hele. A napsat hezký stretching. Příjemný stretching. No a vy tak, když cestujete, anebo jste jezdil hodně po tom světě a to, tak nakonec jste se usídlil tady jako výrobně, že to hlavní máte tady, v Česku, v Praze? No tak já odsaď pendluju. Jako výrobu. Jo. No tak hlavně, abyste to tady nějak ekologicky neponičili. Už jste přemýšlel, co se stane s tou sedačkou, až skončí jednou Soule. Jana Krause. Už jsme jednou... jí mohli věnovat, nebo byste jim, aby nešla na ten smeťák, jak vám je to jedno, tak by se mohla někam pak věnovat. No, je vidět, že jste popleta, protože my jsme už jednu vydražili. Tak to jsem velká popleta. Organizaci, kde já dělám takovýho člena správní rady Emil Združení a my pomáháme handicapovaným dětem sportovat, víte? A tam jsme to vydražili a ty peníze dostala to Združení Emil. Tak gratuluju. Jsem daleko lepší člověk, než jste si myslel. Jiří Kalfák.